Vážení posluchači, vítám vás u dalšího dílu Miro podcastu. Tento díl bude asi poslední v tomto akademickém roce, protože si tady budeme povídat o vlastně Minule jsme říkali v posledním dílu, jako v oposl, že už pochřívání byla poslední akce jako roku, ale toho akademického, ale přes léto děláme ještě jednu akci, takovou velkou oblíbenou a právě o té si dneska budeme povídat. Já jsem Petr a zdravím vás. Čau. Ahoj, já navážu na Petra, já jsem Štěpán a taky vás moc zdravím a předám slovo naší hostce. Kdo je náš host? Ahoj. Ahoj, já jsem Sofie a dneska vám povím něco o sociovodě. Super, na to se tím moc těším, protože voda je taková moje jako, fakt jako srdcová záležitost nebo taková moje srdcová akce, ale pořád tady jako určitě budeme mezi našimi posluchači dost lidí, kteří na sociovodě životě nebyli, tak bych se tě úplně na úvod zeptal, vlastně co to ta sociovoda je, když ten člověk jako uvažuje, jestli tam jet nebo ne, jak bys tu akci představila? Tak sociovoda je jedna z vlastně ze dvou vícedenních akcí, které během roku pořádáme a jak už název napovídá, tak si vodu. Hm. Spím, je, sjíždíme teda vltavu, spíme ve stanech, jedeme vlakem a je to celý tak jako dobrodružný a um, je to za mě hodně stmelovací akce. Já osobně jsem byla na vodě zatím jenom jednou takže, a dle mýho názoru byla vyvedena, takže si myslím, že můj názor může být jaksi lehce zavádějící, ale já jsem si ji užila. Super, díky. Já bych možná tam využil už jako týhletý, řekněme, toho tvýho, tý tvý zkušenosti, protože ty jsi vlastně na loni na vodu poprvé, nebo na sociovodu vodu obecně. A vlastně to bylo po takovém tom divném covidovém roce, že jo, když člověk jako neměl moc jako příležitostí se s někým seznámit a podobně. A takže i když třeba by nás poslouchal někdo, kdo třeba jako ještě úplně nemá tu svoji pevnou partu nebo něco takového, tak doporučila bys mu jet? Rozhodně bych mu doporučila jet. Já jsem vlastně loni jela na vodu právě z toho důvodu, že jsem neměla moc kamarádů a bylo mi smutno, takže jsem se rozhodla, že na tu vodu pojedu a s někým se seznámím. A musím říct, že to bylo nejlepší rozhodnutí, které jsem mohla udělat, protože vlastně na té vodě jsem si vytvořila asi zatím jako nejsilnější přátelství, který doposud mám na socce. Tak jo, já bych se zeptal tebe znova, protože si to nepamatuju a zajímá mě to. Kdy bude sociovoda? A zmínila si, že se pojede na Vltavě. Proč právě na Vltavě? Tak sociovoda letos bude od 28. července do 1. srpna, s tím, že samozřejmě každý, kdo chce jet a třeba se mu to úplně nehodí, úplně přesně takhle to datum, tak může přijet třeba o den později nebo o dva dny později, úplně jakkoliv. Z naší strany s tím není vůbec žádný problém, a vltava se jede proto, že má vždycky dostatek vody na to, aby jsme si byli jistí tím, že budeme moct jet, což třeba ostatní řeky jako Berunka nebo Sázava nemají. Super, díky. Vlastně já bych jenom i podpořil to, že klidně můžete přijet později, že ono vždycky se najde hodně lidí, kteří tam jedou jenom na ten víkend, že prostě přijdou v pátek večer a odjíždějí v neděli buď ráno nebo večer, večer po té plavbě a nezůstávají do toho pondělka, takže toho se určitě nebojte, pokud třeba máte i takový jako nepříjemný věci typu zaměstnání a takovýhle další, další problémy, tak jako se určitě nebojte a aspoň kus vody si užijte, určitě to, určitě to stojí za to. A každopádně abych tam položil další otázku. Hele, Sofí, proč se jde vlastně na raftech? Protože vždycky, když se to organizoval ty poslední roky, tak se vždycky najde jako dost lidí, kteří, no jo, rafty to bude nuda, já jezdím na týká, no, a to není vodáctví a podobně. Tak proč rafty? Tak rafty jsme zvolili vlastně z důvodu, že to je příjemnější jak pro nás, jako pro organizátory, tak asi i pro účastníky, jak vás jistě napadne, tak na sociovodě hraje poměrně velkou roli nějaká jako konzumace alkoholu, ačkoliv není povinná. A vlastně raft nám zaručuje nějaký pohodlí, my se tam vlastně můžeme odpočinout, prospat, zároveň se na něj vejde šest lidí, tuším, což znamená, že se tam i tak jako líp poskládáme, když někdo vypadne, tak to není úplně problém, protože prostě tam akorát zůstane místo, takže vlastně ze všech pohledů je to nejpohodlnější cesta. Kánoje jsou sice super, ale ne na tuhle akci. Doplním, že já osobně jsem obrovský zostánce klasický kánoje a úplně to klasický romantický vodáctví fakt jako miluju. A možná bych doplnil, možná bych trošku předefinoval, přestože tohle je ve své definici vodáctví, tak já bych si dovolil říct, že formát této akce dovoluje nás nenazývat vodákama, ale v podstatě rumákama. A já vždycky, když jedu na tuto sociovodu, tak nad tím nepřemýšlím, jako že jedu na vodu, ale přemýšlím nad tím, jako že jedu prostě na dovolenou, stejně jako bych jel na pláž. Akorát místo toho, abych ležel na ručníku na písku nebo na lehátku na pláži, tak prostě ležím na gumovém raftu. Když je mi vedro, tak se vykoupu, skočím si do Vltavy, trošku si zaplavu. Když si myslím, že je vedro mým kámošům, tak je strašně zcákám vodou. Pak se večer nějak v kempu pobavíme a je to, je to spíš o tom, že si tam jedeme odpočinout a užít si to. A není to takový klasický sportovní výkon, jako známe z toho klasického vodáctví, co třeba lidi jedou na sázavu nebo tak. Myslím si, že je i důležitý říct, že vlastně raft je mnohem jednodušší na ovládání, než je takže i pro nějaký začátečníky, kteří nemají úplně zkušenost v tomto ohledu, je to rozhodně jednodušší, asi i bezpečnější cesta, protože přece jenom tím, že je to nafukovací, tak se to hodně těžce potápí, pokud teda nemáte v raftu jednoho nejmenovaného účastníka, který rád ty rafty vypouští. <laughs> A vlastně i třeba co se sjíždění jezu týče, což je super sranda, tak vlastně na tom raftu máte jistotu, že se, jak se to říká, necvrknete nebo neuděláte, každý tomu říká jinak. Ale prostě neskončíte ve vodě, protože ten raft je prostě nafukovací a plave. Jo, u těch jezů bych taky ještě doplnil právě jednu, jednu drobnost, protože každý rok se setkáváme s tím, že na tu sociovodu jedou lidi, kteří jako vůbec neměli zkušenosti nebo nemají zkušenosti s žádnou vodou a s žádným spolováním a vždycky se třeba bojí těch jezů, aby se přesně někdy jako v Krumlově neudělali a nechytili prostě nějaký válec a oni se jako neutopili že jo, a podobně, ale to fakt jako nemusíte mít strach, protože všechny ty jezy na té Vltavě jsou udělané tak, že se tam ten raft vejde prostě jako akorát. Jo. Takže on vás nasměruje, abyste jako dobře najeli a fakt jako nemáte šanci prostě se překlopit a vypadnout do té vody, pokud jako vyloženě z toho jako neskočíte to na schval šipku nebo něco takového. Měli jsme experty, který ty jezy si jako ve stoje na tom raftu a podobně a vždycky to bylo úplně v pohodě. Jako cvaknout se dá i na raftu samozřejmě. Uh, viděl jsem to, viděl jsem i takový ty rafty, který, uh, takový ty rafty který, se kterými se sjíždějí ty divoký amazonský řeky, ty super velký, ne, ty, na kterých pojedeme my. A i na tom se dá cvaknout, i jsem to viděl na Lotavě, ale zase, to bylo jako dva dny po povodni, kdy těsně před Krumlovem vzniknul obrovský válec, který vyhazoval ty rafty dva metry do vzduchu. Ale to se za těch kolik? Čtyři roky, co jezdíme na vodu, nestalo a kdyby byla takováhle situace, tak bychom asi taky jako zvažovali, jak se dá jet bezpečně a jak se dají tyhle ty věci vyřešit a konec koncům koníčkovat nebo přenášet se dá vždycky. Já myslím, že právě narážíš na ty experty, kteří usoudili, že jako super nápad si ten jes jako mimo ten jes a si ho jako po tom vodopádu a pravda, že ty se jako popouští skály no. Ale... No upřímně, já mluvím o jezu právě, když se vyjíždí do Krumlovu, tak tam je jest po levé straně, teda respektive Šlajsna je po levé straně a po pravé straně je ten jez. Yes. A to nás vlastně, když jsme tam byli, když jsem viděl ten obrovský válec po těch povodních, zachránilo s kamarádama, protože jsme byli na kánoích, byli jsme neskušený a rozhodli jsme se, že si jedeme ten jez yes a ne tu Šlajsnu. A tam, jak to právě vyhazovali, vyhazovalo ty rafty a tam se udělali úplně všichni, včetně těch zkušených, tak my jsme to sjeli po tom jezu a vlastně to byla jako taky sranda. A pokud to není v rekonstrukce jako třeba papuští skála poslední tři roky, tak je to bezpečný úplně všude v podstatě. No, prosím vás, pokud nejste štěpán, tak to neskoušejte, jděte ve šlejsně. Každopádně, aby jsme se trochu posunuli, tak já bych se zeptal na další otázku. Hele, jak doporučuješ se na tu vodu jako nějak jako dostat, přepravit podobně, případně i z té vody? Máš nějaké doporučení? Tak myslím si, že úplně nejlepší je tam jít s náma vlakem. Z Prahy vlastně vyjíždíme z hlavního nádraží, nějak brzo ráno ve čtvrtek, čas úplně si nejsem jistá teďko. A jedeme vlastně hromadně až do vyššího brodu, párty vlakem, je to fakt sranda. A vlastně během cesty hrajeme hry, seznamujeme se, pokud se teda neznáme samozřejmě, a tak. Uh, pak v momentě, kdy jdeme do vyššího brodu, tak tam se nalodíme a frčíme. Super, super. Ono taky s tou cestou tím vlakem se pojí jako řada jako skvělých historiek od, uh, od sobě slavy, kterou teda vy z vás, tam pojedete, určitě jako uslyšíte, jako jak, jaký častujeme nebo případně nečastujeme po pokus o loupež vlaku a podobně, ale tím nás tady nebudu jako zatěžovat, protože uh, by, jsme byli, by jsme byli až moc dlouhý. No, já se odchýlím od plánu a zeptám se, kolik budeme mít času ve Vyšáku na nějakou, jak to říct, na nějaké občerstvení. Přece jenom, vypadneme z toho, přece jenom vypadneme z toho vlaku v poměrně upraveném stavu a ve Vyšáku vaří moc dobrý guláš. Tak by mě zajímalo, jestli se tam nějak budeme moct zmátořit, než vlezeme do těch raftů. Tak času je rozhodně dost. Já úplně teda si netroufám říct, kolik přesně, ale pamatuju si, že loni jsme měli spoustu času na to se převlíknout, namazat opalovacím krémem zodpovědně, koupit si pivko, najíst se, najít se. A vlastně měli jsme čas na všechno, na co jsme potřebovali. A vlastně tam pak jde už jenom o to, že se musíme nalodit, nějakým způsobem se na ty rafty poskládat. Ale v momentě, kdyby tam někdo chtěl třeba zůstat ještě o půl hodinky díl, tak si myslím, že by to neměl být problém, protože vlastně se setkáme až potom večer v tom určitém kempu, do kterého se prostě stejně dostanete sami. Jo, to si myslím, že není problém. Ono, co si tak jako taky vybavuju, tak mezi tím vystoupením z vlaku a tím, jako, aby jsme se převlíkli, namazali a podobně, taky tak jako cca tři čtvrtě hodinka, hodinka, protože ono, než se ty rafty napučou a zaplatí a všechno tohle, tak nějaký čas uplyne, takže nějakou chálku, chálku, si asi můžete, můžete dát, to bude v pohodě. Jenom jsem si teda ještě, když jsem začal ty storky z toho vlaku, tak jako jedna z těch storek se pojí s takovou paní průvodčí, která nebyla úplně ráda, že prostě v sedm ráno jim, jí nasedlo do vlaku jako tolik jako lidí s takovýmhle mindsetem, že si to tak moc užijou. A uh, pár z nás jako nemělo úplně jako platný jazyk a ona to hodně hrotila a chtěla nás vysadit někde v poli. Takže bych jenom apeloval, a pak když jste se přihlásili a dali jste, že máte platný jazyk, tak fakt mějte platný jazyk, protože občas s tím mají trochu problémy. A ona co se týče těch nervózních průvodčích, uh, buďme slušní, buďme hodní, ale taky si to pojďme užít. Nebudeme si lhát do kapsy, většina těch průvočích je na to zvyklá, protože my nejsme jediná parta, která na tu vltavu tímhle tím způsobem vyráží. A v tom vlaku se děje neskutečný bordel, takřka s železnou pravidelností. Takže může se stát, že tam průvočí chytí nerva a vyhřve nás. A pak je na bílé dni se uklidnit a začít chovat trošku slušně. Ale je to prostě o nějaký balanci. S železnou pravidelností poslední červencový víkend, poslední čtyři roky. <laughs> a zeptal bych se teda, už bych popoplul dál, jak, jak zaznělo v jedné reklamě. A tady už to taky trošičku zaznělo, ale vlastně kde a jak budeme spát? Tak spát budeme vlastně v kempech. První noc budeme trávit ve Fíkovi, druhou noc ve Vltavanu, třetí v Zlatý Koruně a poslední v Novém Boršově je nový. Uh, S tím, že v každém tom kempu máme zarezervovaný nějaký plácek, který nám tam drží, aby nám tam nikdo nevlez. A tady na tom plácku my si postavíme stany a spíme ve stanu. Takže každopádně tímto bychom vás chtěli poprosit, pokud stan máte, abyste ho vzali sebou. Pokud ho nemáte a nemáte ani kamaráda se stanem, tak se určitě nemusíte bát, místo pro vás někde najdeme. A um, No, s tím, že v každém kempu to teda funguje tak, že tam jsou nějaký sociálky, sprchy, většinou bývají za 10-20 korun. V některých kempech jsou hezčí, v některých to teda není žádná sláva, ale jsou tam. Zároveň se tam dá i najíst. Pokud třeba nejíte maso, tak doporučuji se připravit na hodně smažáků a hranolek a langošů a takových podobných mňamek. A jinak, pokud masujete, tak v tom případě si myslím, že jste úplně v pohodě, protože jídla je vždycky všude hodně. No, tak co budu jíst vím, jak pojedu vím, kde budu spát vím, ale nevím s kým pojedu v tom raftu. Jak se to má rozhodnout, co mám udělat pro to, abych jel s těma lidma, se kterými majet chci, a co mám udělat pro to, abych nejel s lidma, se kterými majet nechci. No Štěpáne, tak to se obávám, že se budeš muset domluvit sám s těma konkrétníma lidma, se kterými chceš strávit čtyři dny na raftu. Takže si najdeš nějaký sympatický kamarády. Co to mě? <laughs> nějaký sympatický kamarády, se kterými budeš prostě chtít strávit šest dní. Nebo pardon, ne šest, čtyři dny. Čtyři dny. Když to tak neuděláš, tak možná skončíš na raftu s někým, koho nemáš rád, ale s tím já ti bohužel nepomůžu každý svého štěstí strujcem. Ono určitě se taky bát nemusíte. Vždycky, já nevím, třeba nějak 10 dní, 14 dní před tou vodou, tak se vyhazuje nějaká základní registrace raftů. I proto, aby jsme věděli, kolik, kolik těch raftů nabrat, a zase bych jenom řekl, jako pokud nemáte vyloženě kruh, se kterou tam pojedete, nebo třeba vaše parta nejede, tak se vůbec nebojte a vždycky najdeme nějaký místečko. Kdyby vám ta parta na tom raftu nevyhovovala, tak to je i další výhoda těch raftů, jak jsou kapacitní, takže se to dá trošičku obtáčet a trošičku jako měnit to, jakoby kdy jaký dny na tom raftu pojedete, takže si nemyslím, že by to měl být nějaký velký problém, respektive zatím to nikdy žádný problém nebyl. Ale každopádně teda může se stát, mně se to třeba taky stalo, že jsem měl poprvé na vodu, že v životě jsem nebyl na vodě, v životě jsem nebyl pod stanem. Co vlastně sebou? Alpu. Tak já bych doporučila hlavně teda spacák a nějaký kartáček na zuby. Um, jinak nějaký čistý oblečení, možná plavky, pokud máte v plánu se koupat ručník, nějaký základní hygienické potřeby. No a hlavně teda spacák, případně teda i karimatku, <laughs> ale hlavně ten spacák, protože v noci prostě bejvá zima a no, situaci bez spacáků už jsme řešili loni a nebyla příjemná. Já teda nevím, jo, ale moje zakřičení do tmy podle mě odpovědělo na tu otázku úplně stejně, jako si odpověděla ty, protože kartáček na zuby, když mám Alpu, nepotřebuju, protože si vydezinfikuju pusu Alpou. Spacák, nepotřebuju, protože se tak řeju Alpou. Co si to ještě říkala? Karimatku, nepotřebuju, protože když se zmatlám Alpou, tak je úplně jedno, na čem spím. Já teda nevím, ale podle mě se to trošku přehodnotila. Pardon, v tom případě vám stačí nadšení a dobrá nálada. No, já bych přece jenom jako pár praktických typů doplnil. Třeba na jedním z vod se mi stalo, že jsem hned první den přišel o brýle, protože jsem je utopil. Uh, takže jako jsem uh, přišel na takovou, že se vyrábí taková dobrá, dobrá, jak to říct, dobrý bazmek, takový, taková prostě gumička, kterou si navlečete na ty brýle a oni vám drží na hlavě, i když spadnete do vody, což je super. Protože to se občas stává, ne to na těch jezech, ale občas jako prostě tam skočíte nebo vás tam strčí nějaký, nějaký kamarád, který mu to připadá strašně vtipný. A zároveň se mi poslední roky i osvědčilo, tahat si sebou několik powerbank, protože tam jako není moc příležitostí k nabíjení, respektive můžete to nechat ten telefon na té nabíječce někde za barem nebo někde na záchodech, ale to se mi nikdy moc dělat nechtělo, tak jsem si sebou vždycky vzal dvě, tři powerbanky a poslední věc, geniální chladící taška, protože bude vedro, tak si prostě do raftu vezmete chladící tašku, do toho dáte plechovky nebo nějakou jako lahvinku, kterou chcete a ona vydrží studená. Jinak teda jako trošku zkušený vodák, můžu doporučit navštívit Decathlon, případně Sportissimo. Kupte si nějaký 15 litrový nebo 30 litrový lodní pytel nebo lodní vák, jak se tomu říká. Je to věc, do které bezpečně uzavřete svoje cenosti, a jako je právě třeba mobil nebo peněženka. Ono to plave a voda se do toho nedostane. Druhá věc je, že když si koupíte ten 30-litrový, tak se vám do toho vejde i nějaký náhradní oblečení. Přece jenom jedete na vodu, budete se chtít koupat, úplně po každý se vám v raftu nebude chtít převlíkat nebo slíkat. Občas prostě do té vody hupnete nebo spadnete rovnou v tričku, pak se zatáhne zamrak mrak sluníčko a chcete si vzít suchý tričko, tak abyste měli do čeho šáhnout. Určitě, určitě myslete na boty do vody, myslete na to, že večer budete chtít nazout suchou obuv, a pokud budete mít ty boty, co budete chtít mít večer v lodi, tak budou strašně mokrý a strašně studený. Mně se za poslední roky hodně osvědčily jakýkoliv sandály, ideálně textilní, neškořený, ale tak to je jasný. Pak se taky vyrábejí takový ty různý ponožky potapěčský s těma tvrzenýma podrážkama. Mně osobně to přijde nechutný, ale spoustě lidem to vyhovuje. Moje... Vlastně vodácká zasvětitelka nosí kroksy do lodi. Já nevím, já bych to nedoporučoval. Podle mě je potřeba mít na té noze cokoliv, co prostě drží pevně, co nejsou žabky nebo pantofle, protože když potom vylejzáte z té lodi a jste popás ve vodě a máte nohou nějaký šuter, tak to prostě klouže a nedrží to a je to vohubu. Ideální, úplně stoprocentně ideální jsou tenisky. Který jsou plátěný a který jako nevadí vám, že se zničej a rozlepějí. Ale to je zase takový nepříjemný v tom, že když v noci není úplně teplo, tak oni do rána potom neusknou a ráno lezete do mokrých tenisek a je to takový eh. Takže za mě, za mě ty sandály. Uh, Lodák. A jo. <laughs> Zrychlím. Ale uh, zjistil jsem v posledních letech, že se vyrábejí malý loďáky na mobily který uh, mají, jak to říct, uh, silikonovou nebo prostě průsvitnou, průsvitnou desku, průsvitný vokínko, Takže když si do toho dáte ten mobil, tak vůbec nemusíte ten telefon při jeho ovládání vyndavat z toho loďáku a vlastně po celou dobu, co v tom loďáku je, je absolutně v bezpečí. Tak si to můžete přetočit a udělat si seznam nákupní. S tím, že teda o svoje věci se nemusíte bát, každý raft dostane barel, který je zavírací a který je voděodolný. Každopádně doporučujeme vzít si právě nějaký takovýhle pitlík, i třeba i kdyby to měla být igelitka, která vás, vám ty věci případně ochrání před nějakou nechtěnou vodou, nějakým nechtěným vlhkem. A vlastně na tom raftu budete mít sebou jenom ty nejcennější věci, nejdůležitější věci. A zbytek věcí budeme odevzdávat každý ráno. Oni nám je převezou do dalšího kempu, kde si je zase vyzvedneme. Takže se nemusíte bát, že budete mít plný raft blbostí, který tam nebudete potřebovat a že vám tam třeba budou překážet. Budeme tam jenom my, a to je dost blbostí na každý raft. Super, hele, já bych teda ještě možná doplnil mě napadly poslední věci a tu vyberte si dostatek hotovosti, protože příležitostí k výběru hotovosti v těch kempech jako není moc a celkem často se stává, že berou jenom hotovost, takže prostě neberou, nemají terminál na kartu, a poslední věc, vemte si dostatek jako kuřiva, ať už tady kouříte klasický cigára nebo cokoliv jiného, když prostě máte nějaký žvejkací tabák a podobně, tak v těch kempech se to zpravidla jako moc neprodává. Takže myslíte na tohleto a vemte si jako dostatek věcí, protože v podstatě jako jediný možný místo, kde se tohoto bude dát dokoupit, tak je Krumlov, kde se zase úplně tolik nezastavujeme, aby jsme pak stihli doplout do zlatky. Ale to už pak bude na další pokračování. A já vím, že už jenom zdržuju, ale ve Fíkově je sámoška a potom v Borš, ne v Boršově, ve Zlatý koruně je sámoška, ale mně jde o to, že oni se to, když budou pátrat, tak se to dočtou na průvodcích, ale bývají vyprodaný tyhle sámošky, no, that's the point. To je pravda, moc na to nespolíhejte, protože tam mají hovno. <laughs> Takže asi tak. Každopádně bych se zeptal na další otázku. Trochu jsme tady naťukli ten Krumlov a vlastně já bych možná ťuknul Krumlov a zeptal se vlastně, co tam kromě té samotné plavby můžou čekat za program. Tak v Krumlově každoročně, nebo já jsem tam byla jenom jednou, jo, ale každoročně se staví na oběd, kde si můžete vybrat, kam chcete jít, se najíst. Případně my většinou chodíme do nějaký azijský restaurace, která je hnedka vedle řeky a je cenově celkem v pohodě což teda ty okolní moc nejsou. A pak si pamatuju, že jsme tam loni stavili i někde u břehu, protože tam byl kop, takže jsme to tam zastavili v nějaký zatáčce. Bylo to docela těžké, protože tam byl docela prout, ale zvládli jsme to, tam jsme si nakoupili a pak jsme pokračovali. No a takže to je asi krumlov a jinak všude jinde je to takový standard, snídaně nějakou dostanete v kempu, nebo dostanete, koupíte si v kempu a uh, pak si tam koupíte případně i večeři, případně po cestě, co, na co budete mít chuť, se můžete kdekoliv zastavit a najíst se. Dle vlastního výběru. A teda samozřejmě druhý den, vždycky ještě nemůžeme minout hospodu nebo kempu vikinga, který je takový, jako, kromě toho krumlova, takový jako okořenění toho, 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 jídelníčku, párky míchaný vajíčka a smažený sejra, protože u vikinga dostanete jako jakoukoliv českou chálku od svíčkový guláše přes katovy šlehy a podobně. A teda ono vedle vikinga je výborná rybí restaurace, ale u vikinga vaří tak dobře, že kdo se rozhodne, že půjde do té rybárny, tak ode mě dostane pádlem. No já jakožto vegetarián bych ještě jednou chtěla říct, že pokud taky nejíte maso, tak připravte svoje játra na pořádnou dávku voleje za ty čtyři dny, protože prostě nic jiného než smažený nedostanete. A taky pořádnou dávku voleje, protože na Vltavě je poměrně dost jezu, takže chápete, že jo? Asi všichni. I guess. No, abych se posunul dál, a co ta program? Bude se tam dít něco jiného, než pádlování, sranda na raftech a k stanování? Tak taková asi nejtradičnější soutěž je soutěž o nejhezčí raft, kde vy si vlastně můžete pořídit nějaký super doplněk a ten raft, který bude mít nejoriginálnější doplněk, jakožto například tam loni byla nafukovací pana na plameňákovi, která jela za raftem, tak raft, který bude mít nejoriginálnější takovýhle doplněk, tak vyhraje nějakou cenu. Plus jsme ještě vymysleli nějaký další hry, které budeme hrát jak během dne, tak potom i večer. Nějakou jako celotáborovou v uvozovkách hru. A ta je ještě v procesu teda. Každopádně si myslím, že už teď se máte na co těšit. A ještě aby toho nebylo málo, tak jsme pro vás připra připravili ultra strašidelnou bojovku. Jinak, co se programu týče, tak já si myslím, že dál se iniciativy meze nekladou. Já si myslím, že je hrozně důležitý si uvědomit, že jsme dospělí, akční, milí, fajn lidi. Některý z nás ne tak dospělí a o to je to lepší. A že si zábavu dokážeme do velké míry zajistit i sami. Já jsem třeba na jeden ročník vody koupil čtyři nějaký takový jednoduchý vodní pistolky a moc mě bavilo vždycky dvě vzít, hodit je po vedle jedoucí raftu a prostě spustit vodní bitvu. Doslova jsem jednou s Honzou Nosilem spáchal bitvu o raft, kdy jsem pirátsky se vylodil ze své lodi začal jsem proti nim plavat a schazovat ostatní do té vody, teda samozřejmě tam, kde byla hloubka. Ale ostatní se mi v tom snažili zabránit, snažil jsem se jim ukrást raft, snažil jsem se jejich raft odvlíct a přivázat ho k tomu našemu, abychom se za nima potom jenom táhli a oni by to odpádlovali ze nás a takové věci. Takže třeba přes den je to i hodně na vás, prostě abyste se nenudili, myslete na to, že nejsme maminky a vy jste taky jako nezbedný děťátka. Takže jak jste jistě pochopili, pokud nechcete být mokrý, vyhýbejte se Štěpánově raftu. Každopádně, žádný program teda není povinný, všechno je to dobrovolní, když se nebudete chtít účastnit, budete mít lepší věci na práci, ať nějaký felení s kámošema nebo spánek nebo cokoliv jiného, tak my neč neočekáváme, že se účastnit budete za každou cenu. Takže je to čistě jenom na vás. Jo, to s tím vyhýbáním, jakože to můžu potvrdit, protože u té vodní bitvy jsem si tenkrát rozbil koleno, takže a pak jsem se ho právě polihval tou alpou. <laughs> takže, takže tak. Každopádně se taky pomalu chýlíme ke konci tady toho dílu. A možná taková jako poslední, respektive předposlední otázka vlastně, pokud pořád někdo váhá, proč je na sociovodu, tak co bys mu řekla, proč by na ní měl jet? No já si myslím, že asi proto, že to je asi nejvíc jako stmelovací akce během roku. Ačkoliv ji teda přirovnáváme k Maršovi, který je taky více denní, tak ale na Marši je několikanásobně víc lidí, což vám nedává takové možnosti se poznat s těma ostatníma lidma. Tady je to takový jako menší, intimnější a vlastně já osobně jsem tam poznala spoustu lidí, se kterými se do dneška bavím. A bylo to vlastně strašně super, protože vím, že kdybych na tu vodu nejela, tak se s těmi lidmi třeba neseznámím. A když, tak ne tak dobře. Super, to bylo hezký. A teď úplně na závěr bych položil naši tradiční otázku. Hele, co, jak, nebo jaký je tvůj nejšílenější zážitek um, obecně tady za sociologie nebo spojený s Miroslavou? Myslím si, že můj nejšílenější zážitek bude dnešní večer, ale jinak... To je asi těžká otázka. Já totiž nejsem úplně jako osoba, která by vyhledávala nějaký šílený zážitky. Takže úplně nevím, co bych vám pověděla, ale jako jeden z mých nejhezčích zážitků v rámci sociologie je rozhodně právě ta sociovoda, kde my jsme měli skvělý raft, byla to strašná sranda, měli jsme tam toho jednoho nejmenovaného účastníka, který nás tam celou dobu docela štval, protože nám vyfukoval ten raft, pak se ještě s jedním jiným nejmenovaným účastníkem tak strašně strkali, že jsme mysleli, že se každou chvíli převrátíme, protože to bylo fakt strašný. Ale jinak ve finále byla s klukama docela sranda. No a pak vlastně se nám stávaly takové věci, že tady jeden z těchto těch účastníků byl vždycky tak vylitej, že třeba večer přišel do stanu, kde se, do našeho stanu, ve kterém měl původně spát, ale pak vlastně my jsme přišli o několik hodin později, a zjistili jsme, že tam ten druhý týpek nemá spacák. Takže jsme řešili situaci, co teda budeme dělat, když tam týpek nemá spacák, protože byla docela zima, bylo asi 10 stupňů. No a ráno jsme zjistili, že ten první týpek si prostě vzal ty spacáky oba dva, z jednoho si udělal karimatku a v druhém spal. Takže, ale musím říct, že jako v tu noc, kdy jsme přišli na to, že tam ten spacák není, tak pro mě to byly docela nervíky, protože já jsem taková docela um, vyschýzovaná, když přijde na mý věci, takže jsem se pak úplně začala bát, že mě taky někdo něco ukrad, protože my jsme nevěděli, že to vzal tam ten druhý blb. Sharing is caring. Každopádně vyřešili jste problém týpka bez pacáku Alpou? Ráda bych řekla, že jo, ale bohužel to tak nebylo. Začátečnická chyba. To bude možná tím, že jsme žádnou Alpu neměli. Každopádně případně příště víme, na koho se obrátit. Na Péťu, já litrovou Alpu netáhnu. Dobře, takže na Péťu. No, ta moje vždycky padne už ve vlaku, no, takže... <laughs> Každopádně já si myslím, že náš dnešní podcast je už na chvíli konci. Děkuji, že jsi za náma přišla a podělila se tady o to, jak bude vypadat lidoční sociovoda. A loučíme se s našimi posluchači. Mějte se hezky a ahoj na vodě. Čau. Čau. Ale no tak, Sofí, jak se přece zdraví vodáci. Ahoj! Ahoj! Já jsem taky říkal čau, tak... Neříkal, já jsem si na to dával pozor. <laughs> mm, tak asi už víme, no.